to víš, já alkoholička ve výslužbě. Ona čerstvě vdaná za takovýho bonzu. A tak mám prej přijít zítra dopoledne v 10 hodin do toho lokálu v Garden City. Blue Cockatoo se to tam jmenuje. A ty jsi zdal Sherry? Pane Bože. Proč jsi zdávala tu skleničku Sherry? No, protože jí ta servírka přede mě postavila, no. Já tě fakt nechápu. Já nechápu, tata. Já se ženu domů celá rozčilená, nabitá senzačníma rovinkama, a go tady najdu. 17-letýho policajta. Dobrý večer, paní Stašová. Řekněte našim divákům, jak se vám daří. Výborně. Výborně pracovně a tím pádem výborně. Jakmile člověk pracuje, má sílu na práci, tak já myslím, že mu nic nechybí. Představte divákům, kteří nemohli přijít dneska do divadla, hru Drobečky z perníku, za kterou jste dostala v roce 2008 táli. Ano, ano. No tak je to tragikomedie krásná. Neil Simon je opravdu jako znamenitý autor americký, který spojuje tragiku s humorem. To umí málo kdo. Málo kdo umí prostě vlastně v hlubokém tématu dát ještě právě ten humor. A takový hry já si vybírám. Zevrubná tělesná prohlídka. Ve veřejný restauraci. Já jsem si měla rád tu Sherry dvakrát. Taky na to vzali jinýho herce místo mě. To hovo do mě vykoplo 3 dny před premiérou. Dovedeš si to představit, dostal jsem padáka od 19-letýho producenta. Podívej se na mou nohu, dovedeš si představit, jaký napětí momentálně prodělává celé moje tělo. Čím je radši, mi to ani nevykládá. Když jsem se mu nelíbil, proč mě teda brál, no řekni. Kdyby mi to aspoň po někom vzkázal, ale to on ne, musel mi to oznámit sám, je mi líto, Jimmy, ale nevyšlo to. 19-letý zpratek, dovedeš si to představit? 3 dny před premiérou. 18 mých příbuzných se chystá na tu premiéru. 6 z nich mi už poslalo telegram. Tetička Rozálie mi dokonce poslala bombony, který jsem už přežral. Her Neila Simona máte ve svém repertoáru víc, jestli je to záměr, takže... Je, já mám ho ráda, on už je to dneska klasik, i když žijící, ale je to znamenitý autor a málo kdo tohle to umí. Jako když se vrací moje postava z protialkoholní léčebny a dávají dohromady její kamarádka, její dcera a její jinak orientovaný kamarád, přítel a všichni tři jsou takový vlastně padlí děti a vlastně potom ta nejsilnější je dcera. To je krásný a je to vlastně, když to takhle řeknu, tak je to smutný. A přitom to není smutný, protože je to ještě dokonce vtipný a má ještě něco takový ten přesah, že lidi, když jdou z těch mých představení, tak já bych si přála, aby ty lidi vždycky si řekli, bylo to o něčem a máme o čem přemýšlet a ještě jsme se zachechtali. Sama za sebe můžu říct, že jsem vlastně za svoji teďka, co jsem zlídala tu polovinu, tak ten příběh je neskutečně silný. Že jo? No. I jsem uronila slzu, protože teda no. Před vámi hluboce smekám. Jenom mě řekněte, jak vlastně potom se dáte dohromady, protože ta hra je strašně náročná i fyzicky. Tak proti Shirley Valentine, je to procházka růžovým sadem, protože tady je na to 6 lidí, zatímco v Shirley Valentine jsem sama a dávám to všecko sama dohromady, takže já miluju hry, kde mě s tím kolegové pomáhají, ale nemůžu říct, že bych se dávala dohromady v žádném případě. Já si vždycky to, co prožívám v životě, tak si tak trošičku donesu na jeviště. Já se nepřelamuju. Někdy je to
vtipnější, někdy je to nostalgičtější, někdy je to smutnější a po každý jsem to já. Začínají srakta a hry. Tak tady já nezůstanu. Evi, promiň, já jsem se potřebovala jenom vypovídat. Nikdo odřeď neodejde, dokud tady nebudeme všichni šťastní jak blechy. Sejdi si na prdel a ty. OK, ještě budu tancovat já. Takovýhle lidi se zvou na Mejdán. Dej tam nějakou svoji desku, pusinko. Já chci slyšet pořádnou muziku. A jak vy vlastně denně hrajete každý jiný představení, řeknu, nestane se vám někdy, že vám ty role prolnou? Ne, to se nestane. Ne, to ne. To já nevím, to jako kdyby jste se ptala chirurga, jestli, já nevím, jestli když operuje koleno, tak jestli třeba zrovna nemá pocit, že operuje třeba kotník. Ne, po každý je to samozřejmě, teď jsem to teda zveličila, teď jsem teda udělala jako, jo, to je, prostě je to profese a po každý jsem tou figurou, kterou chci, aby lidi porozuměli. Pro mě to není jenom, jak bych řekla, zaměstnání. Já to opravdu cítím jako poslání. Jo, děkuju. V tom, že to děláte s Martinkem dvakrát denně. Já se na tvém místě pičla. Co je? Ty si děláš starost kvůli Poli, aby ti mohla dát v otázkách sexu takovou lekci, že by smrtala na dráhy. Ty si myslíš, že se dneska dozvídají děti o sexu, jako kdysi ty nebo já, na zadních sedadlech a dneska na to mají zvláštní televizní kanál. Dva tělocvikáři to předvádějí a děti si u toho dělají poznámky. Poli! Poli má 16-letou spolužačku, kterou někdo zbouchnul, protože to měli za domácí cvičení. Si myslíte, že je to nějaká sranda, ne? Vy si myslíte, že tohle to je nějaká sranda, ne? Já si naliju sama, dobře? Pozor. Moje dceruška má o mě starost. Poli, co mě by si přinesla do? Jo, Mí tělo jako z mramoru. To je ten největší výtvor boží. Pán by to mohl ovšem udělat z trvanlivějšího materiálu. Roli Filomény Martoráno jste vlastně, vám ji prorokoval překladatel a vy jste na ní čekala 30 let. Ano. Je ještě nějaká role, na kterou třeba čekáte, nebo byste si ji opravdu chtěla zahrát? No, mám ještě. Neprozradím. No, jak se říká, ono se strašně krade. Takže jako... to já radši si nechám ukrást kabelku s penězma, než tuhle tu hru. Já vám strašně moc poděkuju za rozhovor, jste velice laskavá, vám fandím, ať se vám daří. Jste moc hodný a děkuju a zdravím všechny vás zdravím. Mějte se. Evi, jestli jsem tohle zavinila já, tak mi to odpust. Toby, tady máš dárek, prezent. Už je pryč, mami. Evi, ty, co jedna pitová. Tože se brrr. Tady se sprostě mluvit nebude. Tady je někde moje dceruška. Tak proč se před ní takhle chováš? To přehlídíš. Nej je božrá a odporná a kašle na sebe i na všechny kolem. No, jen pokračuj. Dopij si tu svoji láhev, dopij si ten svůj kalich hořkosti. Mně je to putná. Okej, hošáku, vraje ze svůj vykecal na oslavu jedný svý premiéry. S Bohem, promiň. Poli, ale... Bože, dej mi kuši. Běž bude mě sakra! Na kuši! Čemi! Neodcházej! Neopouštěj mě! Ty jsi jediný mužský v mém životě!
Teď je, myslím, správný čas na ten dort, ne?